servisní záležitost. Už děda fandil Spartě, já fandím Spartě. Teďka dceru jsem zbláznil do Sparty, dcera zbláznila půlku školy, půlku třídy do Sparty. Takže na Spartu jezdíme rádi a jsme rádi, když dělá úspěchy. Já a Sparta, to je láska od narození už. Tak já jsem to nečekala, poslala jsem fotku, která byla pro mě jakoby bezprostřední, že to byla fotka ze hřiště, kde jsem právě s Lajkou a určitě mi udělal hroznou radost a děkuji, že jsem byla vybraná. Když mi to holky řekli, tak já jsem tomu nevěřil, já jsem si myslel, že to je nějaká sranda, nebo já nevím. Až to zavolal, tak pak teprve potom jsem říkal, aha, tak asi něco na tím budem. Já mám spartianský triko a spartianský kalhoty. Mikiny, trika, hrníčky, půl litry, prostě všechno. Tak já mám doma dres od Tomáše Řepky, takže to je strop. Já jsem jmenuji Honza Petana a chci být tváří Sparty. Jmenuji Klárka Petanova a chtěla bych se stát tváří Sparty. Jsem Kateřina Zichová a jsem tváří Sparty.